máme horský práce. Takže takhle to vypadá, když se 3 roky připravuje pokládka, krásně rozstřídení prkna. To je fajn, budou mít podláhaři radost, že to mají takhle od zákazníka nachystaný, rozstříděný, kam která podlaha přijde. Tady to zřejmě asi do obýváku všechno, koukám. No, tady je zátěžová zkouška, dlažba. A hezky to všechno krásně pracuje. Máme informace, že už to se to nehne, že to tady leží 3 roky. Lak taky docela dobrý, kvalitní. Takže nemám čas, jinak bych to šel hned s radostí položit. No, tak to se zvědají, kdo to dnes to položí. No. Jestli to vůbec někdo položí. Tak dáme se na anhydrit. Koukám, tady to někdo zkoušel brousit. Podlaháři, poraď si, jak to nějak vyřešíš.